že z tohoto jednání je pořizován audiovizuální záznam. Vzhledem k změně licenční politiky společnosti YouTube nebude probíhat přímý přenos, bude pořízen záznam, který následně bude zveřejněn na kanálu YouTube. Důvody si nejsem jist, neleží u nás na úřadě, ale leží v podmínkách ve změně politiky společnosti YouTube. Do budoucna tuto situaci budeme řešit buď to tak, jak dneska, to znamená, že nadále to bude tak, že pořídíme záznam, který zveřejníme neprodleně, anebo druhá možnost, že využijeme ke streamování jiný technický portál, než je YouTube, například Facebook přímo, nebo něco podobného. Takže ale my jsme nějak jakoby tu změnu té politiky nezaznamenali, zaznamenali jsme to až teď při zkoušce, že k ní došlo, takže nejde takhle streamovat standardně tak, jak předtím. Takže pro dnešek tento způsob, do příště vás budeme informovat. Takže každopádně ale pro vaše účely z hlediska ochrany osobních údajů a vyjadřování se platí tedy to upozornění, na tom se nic nemění. To je první věc. Druhou věc, kterou jsem chtěl říct, poprosím vás o změnu na základě upozornění na minulém zastupitelstvu, že není dostatečně odlišeno, kdo je nepřítomen a kdo pouze nehlasuje, tak vás všechny prosím, abyste teď na začátku jednání a potom znovu na začátku jednání zastupitelstva se ověřili, že zmáčknete tlačítko ON, které máte, tak aby vám všem svítilo ON, respektive aby vám svítila zelený čtvereček a nápis ON se přeměnil do nápisu OFF. Takže zmáčkněte tlačítko ON na svých zařízeních, zeleně se rozzáříte a tím budete přihlášeni. Takže to je další technická připomínka a to si myslím, že na úvod stačí a prosím všechny, nebo prosím nejdříve občany, kteří, pokud jsou nějací nezávislí občané, kteří nedisponují žádnou funkcí přítomní, tak je poprosím o dotazy, připomínky, prohlášení. Chviličku počkám. A já tu jsem ani jednoho občana, který by zároveň nebyl šéfem příspěvkové organizace nebo zaměstnancem úřadu, neviděl. Tak a vzhledem k tomu, že nevidím nikoho se hlásit, tak ještě než se přihlásí zastupitelé se svými dotazy, tak bych této příležitosti využil k tomu, abych vám představil nově jmenovanou ředitelku mateřské školy Nové Město na Moravě. Paní ředitelko, pojďte se představit, všechno řekněte vy. Jo? Dobré odpoledne, moje jméno je Soňa Šikolová a jsem tady od 1. srpna. Slyšíme se? Slyšíme. Tak, ještě jestli můžete jednou, pardon. Ještě jednou od začátku. Jestli můžete, on to bylo špatně slyšet. Tak ještě jednou dobré odpoledne, vážení kolegyně, kolegové a zástupci města. Moje jméno je Soňa Šikolová, bydlím v Nedvědici a od 1. srpna tohoto roku jsem ředitelkou vaší velké mateřské školy. Asi se ptáte, kde jsem se tady vzala. Já jsem před 30 lety, je to teda strašné číslo, ale opravdu před 30 lety jsem přišla jako čerstvá absolventka pedagogické školy. Pracovala jsem v mateřské škole Žďárská, kde jsem měla úžasné paní učitelky a vůbec celý tým pracovníků a strašně ráda na to období vzpomínám a dostala jsem tady tehdy, myslím, nejlepší základy pro moji další pedagogickou praxi a celých těch 30 roků jsem v podstatě sbírala další zkušenosti od dalších kolegů a v dalších mateřských školách vzdělávala jsem se, studovala jsem speciální pedagogiku, potom pedagogiku Montessori, Waldorfskou, no a vytvořila jsem si nějaký svůj vlastní pedagogický koncept, který jsem realizovala 9 roků na pozici ředitelky menší školy. A protože si myslím, že dneska jsem v té fázi, že už také mohu předávat určité zkušenosti a hlavně nabídnout našim, vašim dětem určité nové metody a celou řadu nových vzdělávacích projektů, tak proto jsem se ucházela o místo ředitelky vaší mateřské školy a proto jsem dneska tady. Mám před sebou dlouhou cestu a doufám, že se mi podaří dojít do cíle. Děkuji vám za pozornost. Tak, jestli se chcete někdo paní ředitelky něco zeptat ještě, pardon, nebo, jo, František? Ano. Ano, můj manžel. Se strefil. Tak. Takže v tomhle máme jasno. Manžel. Tak děkuju. Máte ještě někdo jiný dotaz? Tak, paní ředitelko, děkujeme moc. Budeme se setkávat, budeme budeme v kontaktu. Myslím si, že stejně potom po nějakém seznámení se uvodím, pak na některé ze zastupitelstev byste přišla s koncepcí a s vysvětlením, jaké chystáte změny, takže tohle všechno nás čeká. S paní ředitelkou můžete být v kontaktu, my jsme se bavili, je ochotná, když budete mít nejasnost nebo něco podobného, tak určitě ji zavolejte, ptejte se, diskutujte. Tak, děkuju. Takže zaznamenal jsem, že tady nemáme dnes přítomného občana, který by se chtěl zeptat nezávisle, takže je vhodná příležitost, aby se ptali zastupitelé na jednotlivé detaily, které máme. František Laštovička, prosím. Tady na kruháči je vzrostlá vrba u Novákových. Ořezala se vrba kolem náhonu, k mlýnu Kelínkovému a my jsme to na technické diskutovali vždycky jako Novákový. Zde nebude vědět víc, jako tam. Když se přejde ten mostek u Novákových a jde se na kruháč, tak po levé ruce je vrba a ta tam notně brání provozu, jako jestli by to nestálo za to ořezat. Tak dobré poledne. Tato vrba je na pozemku, který spadá do povodí Lesů České republiky. Není to pozemek města, ale co se týče provozu nebo průchodu pěších, tak není problém to ořezat. Takže provedeme. Jako oni i Novákovi si stěžovali, jo, že to prostě... Takže u Nováku Zdeněk ořeže vrbu. Ořežeme ji do podchozí výšky, aby nebránila průchodu nebo provozu, ale říkám, není to majetek města, mimo který strom se jedná, potřeba, aby to řešil majitel Lesy České republiky. Takže my je vyzveme, ale mezi tím to sami ořežeme, jo? Ano. Ano. Dobře, děkuju. Takže vysvětleno. A tak, další dotaz, připomínka. Ještě bych vás možná seznámil vždycky tedy v mezidobí, že se budeme opět setkávat s paní ředitelkou Sobotkovou, která byla rok v pracovní neschopnosti a nyní už se čile vrhá zpátky do práce, takže tady je s námi už, takže DDMko opět v plné síle, s plným plnohodnotným vedením, takže když jste měli někdo obavy, vím, že tady zaznívali v minulosti, takže všechno je v pořádku, tak jak má být, takže to je další věc. Tak pokud nebudou dotazy, protože já ty další dotazy nevidím, tak já bych možná vytáhl z bodu, který máme v činnosti rady, pokud byste souhlasili, tak bych vytáhl zprávu o investičních akcích, aby jsme se potom nezdržovali, protože vím, že někteří hlásili, že potřebují někteří o 5:30 a někteří v 6 odejít, takže můžeme si část toho bodu činnost rady probrat teď, to jsou ty investiční akce, případné jejich zpoždění, bez vlivu na to samozřejmě, aby jsme v té diskuzi potom nemohli pokračovat, ale pokud souhlasíte, tak těch 20 minut můžeme takto využít, takže pokud nemá nikdo nic proti, nemá, tak já bych vás rád poinformoval, ještě než teda začne zastupitelstvo města, o investičních akcích, které probíhají v Novém Městě, některé z nich zaznamenávají zpoždění a je třeba o tom informovat, protože bezesporu se někteří z vás setkávají s tím, že se vás na to lidé ptají. Takže zpoždění začnu od těch, které nejméně obtěžují, po ty, které nejvíce obtěžují. A zároveň od těch, které jsou vyřešeny. Takže nejméně pro občany zatěžující asi by je střecha radnice, což byla investiční akce, která se zpozdila, dejme tomu, řekněme, z drtivé asi o 20 dní, nebo téměř možná skoro o měsíc. Z toho měsíce drtivá většina dní byla způsobena buď to klimatickými podmínkami, že se prostě nedalo pracovat, a nebo tím, že tam musely být doplněny některé prvky, které nebyly v původním projektu. Typicky řeknu takové ty sněholamy, nebo jak se to jmenuje, sněhové zábrany, přesně tak. A několik dalších takovýchhle prvků, které nebyly dobře, nebo nebyly naprojektovány v tom původním projektu, byly doporučeny, že tam jsou potřeba. plus samozřejmě ta střecha, tak jak je členitá na radnici, tak to způsobilo určité problémy. Konec konců ta její členitost byla i důvodem toho, proč ta původní krytina z toho beternitu vlastně nebyla dostatečně funkční a musela být po 16 letech provozu vyměněná, s tím, že ale potvrdí mi správce nemovitosti určitě to, že i v těch průběhu 16 letech musela být průběžně opravována, čili jinak řečeno, ta původní krytina nebyla vhodným řešením. Teď máme řešení, které by mělo vydržet 100 let, tak doufujeme, že to tak bude. Minimálně teda stojí, jako kdyby mělo vydržet 100 let. Takže to je tahle věc. No, několik málo dní, pak mě opravíte, jestli 3 nebo 5 dní bylo i tak po termínu, čili tam bude nějaká sankce účtována zhotoviteli. To je tahle věc. Další o něco větší problém, ale už je to taky vyřešená zpožděná akce, byla ta výdejná stravy v Pohledci ve škole, tam se s tím musel Honza Krakovič poprat, nebo respektive jeho lidi v Pohledci. Tam došlo, díky tomu, že tam se objevily nějaké vícepráce při té rekonstrukci té kuchyňky, tak se to zdrželo o týden, což způsobilo komplikace při výdeji jídla v Pohledci. Lidi to tam zvládli na výbornou, za což jim děkuju. Nebylo to vinou dodavatele stavby, myslím si, že i ten se k tomu postavil čelem, pracovali přes čas, rychle a výdej na stravy byla zvládnutá o týden později, než byl plán. Takže i tohle sice komplikace, ale nakonec si myslím, že skončilo dobře, vypadá to pěkně a jak říkám, těch 4 nebo 5 dnů to bylo tak, co se nevydávalo. Že? Takže to byla další komplikace, no a tím se dostáváme k akcím, které zatěžují víc. Asi nejhorší akce z hlediska zatížení a otravy pro občany, tak je Tyršovka. Tyršovka se spozdí přibližně o 3 týdny až, já doufám, že to víc nebude, možná 3 týdny až měsíc, to znamená, nebude hotová na konci října, jak měla být původně hotová, ale bude hotová v průběhu listopadu, respektive do konce listopadu. Důvodem ani v tomto případě není, řekl bych, nekvalitní nebo nějak špatně skoordinovaná práce ze strany dodavatele, když tak mě prosím opravte, ten, kdo to máte na starosti z odboru investic, ale myslím si, že tady dodavatel té stavby funguje relativně dobře, je to zkušená kvalitní firma, nicméně narazili jsme na to, že některé sítě byly v horším stavu, než jsme si mysleli, instalace, rozvody, případně byly třeba v jiné trase, než bylo v původních projektových dokumentacích. Bylo potřeba, aby si tam EON něco vyspravil, bylo potřeba, aby si tam ostatní ten, jak se to jmenuje, O2, aby si tam něco obnovilo, některé vedení. Takže koordinace těchto jakoby prací navíc nebyla úplně jednoduchá, protože tam bylo tuším asi 5 různých subjektů. A to vlastně toho našeho dodavatele stavby zdrželo. Čili on v prodlení sám o sobě nějak zvlášť není, ale musel neustále čekat na nějaké třetí strany, než oni si vyřeší svoje problémy, na které jsme v průběhu stavby narazili. Každopádně dokončení téhle stavby teda bude o něco později. Uvědomuji si, zase se to týká druhé základní školy a gymnázia, v tomhle případě zejména, že hlavně pro tyhle dva subjekty je to v ranních hodinách velká komplikace, protože tím, jak rodiče jsou zvyklí vozit děti do školy, před školu, tak tam dochází ke kolapsům. Takže to si uvědomujeme, je to něco, co jsme si mysleli, že bude vyřešeno dříve. Tak, potom se vás někdo může ptát, jestli jsme se nezbláznili, že se opravuje povrch od kulturáku jednoduše od kulturáku k čemu? K Prádelně, k Matějovi, že se opravuje celoplošně teď a proč se to nedělá až příští rok, když se tam příští rok budou dělat ta parkovací místa. No, když se vás někdo takhle bude ptát, tak na první pohled má pravdu a vysvětlím proč ale je to takto. Je to tak, že my musíme před stavbou haly dokončit kanalizaci v tomto úseku, která vede silnicí, a teprve po stavbě haly udělat ta parkovací místa, protože by se nedalo skoordinovat, respektive zničit, aby se ta parkovací místa při té stavbě haly, nebylo by to vhodné. Takže kanál se musí udělat před halou, parkovací místa se musí udělat po hale. No a my jsme měli možnost, pokud bychom chtěli dělat ten povrch až s těmi parkovacími místy, tak jsme letos mohli udělat to, že bychom zvolili jednu ze dvou možností. Za A bychom tedy ten kanál jenom tak nějak jednoduše vyspravili, s tím, že ale tu celoplošnou opravu bychom příští rok dělali stejně, takže by to byly vyhozené peníze. A nebo druhá možnost, že bychom to vyspravili dočasně po té kanalizaci a tu celoplošnou opravu bychom taky udělali až příští rok. No, my jsme si to dočasné vyspravení vyzkoušeli na té další části, na ulici Smetanově a musím říct, že jednak lidi to hodně kritizovali, bylo to dost nepříjemné, ta zima, jestli si na to vzpomínáte, kdy jsme vlastně půl roku nechali to jakoby nedokončenou tu silnici. A nejenom, že to fungovalo špatně, ještě navíc jsme tam poměrně hodně peněz utratili za to, aby to fungovalo aspoň trochu. Takže z tohoto důvodu jsme nepřistoupili ani k jednomu z těchto dvou řešení. Přistoupili jsme k tomu, že tam ta celoplošná oprava proběhne, k ní se udělá přídlažba a v zásadě příští rok, až se budou dělat ta parkovací místa, tak se do toho asfaltu nebude zasahovat díky té přídlažbě, prostě nebude potřeba ho nějak narušit a je to nejúspornější z možných přístupů, které jsme mohli udělat. Při tom zvážení prostě všechno ostatní mělo víc nevýhod. Takže takhle prosím se dá vysvětlit ta situace na té Tyršově ulici v té horní části, takže když se vás někdo bude ptát a bude říkat, vy blázni, proč jste to neudělali naraz, tak mu můžete se pokusit odpovědět tady takhle, jak jsem se vám snažil teď vysvětlit. Tak, to je další poměrně nepříjemná akce, nebo nepříjemné zdržení, které komplikuje život. No a poslední, řekněme v této chvíli nejsložitější akce, je stavba první základní školy, respektive přístavba odborných učeben. A tam bych to rozdělil na dvě části. Na část, která nesouvisí přímo s tělocvičnou a na část, která souvisí přímo s tělocvičnou. Část, která nesouvisí přímo s tělocvičnou, tam není žádný problém ji dokončit, ta je těsně před dokončením, není dokončená z toho důvodu, že některé části tam, dejme tomu, jsou propojeny jakoby na tu část nad tělocvičnou a proto je vhodnější, nebo prostě zhotovitel trvá na tom, že to udělá naráz. Takže to je tato část, i tam jsou některá prodlení, ale nejsou tak podstatná, protože nejpodstatnější je samozřejmě prodlení, které vzniklo v souvislosti se statikou tělocvičny. Když se ptají lidé, proč není dokončená střecha, není dokončená, protože stavební úřad zastavil tu stavbu do doby, než se dořeší základy. Základy my poměrně intenzivně řešíme, nicméně nejsme schopni, teď už asi ano, ale nebyli jsme schopni dlouho se dohodnout s dodavatelem na tom, jakým způsobem ty základy chce dořešit. Nyní jsme se se stavebním úřadem paralelně s tím, že se dohadujeme se zhotovitelem, jak dořeší základy, tak jsme se dohodli se stavebním úřadem, že je možné dokončit tu střechu za nějakých okolností, které jsou technicky složitější, to nebudu vysvětlovat, ale zkrátka je možné dořešit tu střechu, čili ta by měla být dořešena v průběhu. Tak dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním zasedání zastupitelstva města. Poprosil bych všechny, kteří zde nebyli na hovory s občany a nebyli na ten úplný úvod, aby je trochu změna na začátku, aby předtím, ještě než uděláme cokoliv jiného, tak aby si na svých zařízeních hlasovacích zmáčkli tlačítko ON. A ve chvíli, kdy to tak učiní, zmáčknu tlačítko ON, tak dojde k takové zázračné chvíli, kdy se jim tam rozsvítí zelený čtvereček a tlačítko ON se změní na OFF. Ve chvíli, kdy to udělají, tak budou přítomní a tím bude jasné, kdo zde je a kdo zde není, což v minulosti nebylo poznat od toho, kdo pouze nehlasuje. Ten, kdo nehlasoval, vypadal jako, že zde není. Tak. Takže to je taková drobná technická změna. Zároveň bych vás rád seznámil s tím, že z dnešního jednání je pořizován audiovizuální záznam, který bude následně zveřejněn na kanále YouTube, kde se na to můžete večer dívat, abyste viděli, co jste tady říkali. tak. Takže prosím, vezměte tuto věc v úvahu, že je pořizován audiovizuální záznam, zejména když hovoříte o osobních údajích jednotlivých lidí, případně říkáte vyjádření, která si nejste jistí, zda chcete nebo nechcete, aby byla veřejně prezentována. Tak, děkuji. A nyní můžeme přejít k samotnému zahájení jednání. Poprosil bych, abychom dali najevo svoji přítomnost stisknutím tlačítka. Prezentuj poté, co se nám rozsvítí. Tak, v tuto chvíli je přítomno, když ještě chviličku počkáme, aby Pavel se mohl stisknout tlačítko on a přihlásit se, zmáčknout tak. V tuto chvíli je přítomno 22 členů zastupitelstva města, nepřítomen a omluven je Pepa Koší, který zavírá obchod a přijde, jakmile zavře. Takže je přítomno 22 členů zastupitelstva, z 23 to je výrazně více než nadpoloviční většina. Zastupitelstvo města je proto usnášení schopné a můžeme tím pádem zahájit 6. zasedání zastupitelstva města, Nového Města na Moravě. Tak, dalším bodem je, bych rád omluvil z ředitelů příspěvkových organizací a vedoucích pracovníků, se z vážných rodinných důvodů omluvila Veronika Teplá, ředitelka Novoměstských kulturních zařízení, o jiném omluveném nemám informace, takže ostatní by měli být přítomní. A můžeme tedy přejít ke zvolení ověřovatelů zápisu. Jako první ověřovatele zápisu navrhuji Soňu Macháčkovou, ptám se, zda souhlasí s nominací. Souhlasí, moc krát děkuju. Prosím o její volbu. Pro bylo 21, nehlasovala 1. Soňa Macháčková zažívá první úspěch, první úspěšnou v tom dnešním zasedání, takže jí blahopřeji. Stává se ověřovatelkou zápisu. Skvělý výsledek, 21 hlasů. Tak, jako druhou ověřovatelkou je navržena také favoritka volby, a to inženýrka Ilona Komínková, tam se zda souhlasí. Také souhlasí, tak jde do toho. Prosím i tady o volbu. Tak, i tady musíme chvíli napětí vydržet, než se objeví výsledek. Už se to chystá. Také 21 hlasů, také se 1 zdržela. I tento návrh byl přijat. Ilona Komínková, druhá ověřovatelka zápisu, takže i jí blahopřeji. A zároveň bych vám rád sdělil, že zápis z minulého jednání byl ověřen. Prosím o pana doktora Černého a inženýra Krejčího, aby nám sdělili, zda ověřili bez výhrad, s výhradou a jak to dopadlo všechno, Libor Černý. Za mě v pořádku. Za Libora Černého v pořádku a za Tomáše Krejčího. Tak to je v pořádku. Takže oba ověřili, podepsali a všechno dopadlo dobře. Tak, takže i tento bod máme probrán a nyní bych vás poprosil, abychom se seznámili s navrženým programem, který dnes nemá tak moc bodů, má pouze 23 bodů včetně závěru. Prosím, abyste se podívali, zároveň vám sděluji, že body 8 až 13 a body 15 a 16 jsou navrhovány ke společnému hlasování. Tak, jak je obvyklé, samozřejmě i dnes platí, že kterýkoliv člen zastupitelstva požádá o to, aby některý z těchto bodů byl hlasován zvlášť, tak bude hlasován zvlášť. Je to pro jednoduchost ve chvíli, kdy nikdo nemá k tomuto postupu výhradu. Tak, takže ptám se, jestli je někdo, kdo by chtěl doplnit, vyřadit nebo pozměnit ten některý bod, nebo pozměnit jejich pořadí, pozměnit cokoliv na těchto bodech. Není. A pokud není, tak ještě chvíli počkáme, Pepa Košík mezi nás přišel. Pepo, prosím, oproti minulosti musíš nejdřív zmáčknout, první, co uděláš, tak si sedni, a druhý, co uděláš, tak zmáčkni tlačítko on. Tak, perfektní, dobrá práce a nyní můžeme hlasovat o programu. Pro bylo 23 členů zastupitelstva města, návrh byl přijat, děkuji. A můžeme přejít k bodu činnost rady města. Tak, já jsem v hovorech, využil jsem hovoru s občany, abych informoval o průběhu těch nejzásadnějších investičních akcí, což je bod, o kterém se často bavíme v rámci bodu činnost rady. Možná bych ještě k tomu dodal, že protože v minulosti se v rámci bodu činnost rady často hovořilo o tom, jakým způsobem funguje nebo fungoval novoměstský lom, tak v zásadě přes léto situace je taková, že je naplňována ta smlouva, tak jak byla schválena v minulém období a volebním a potvrzena v tomto volebním období, je realizována, platby městu přicházejí na účet, těžba probíhá, čili z pozice města tam není asi žádný problém, kromě možná technických problémů, kdyby někoho zajímali, kdy tam se musela opravovat nějaká voda a nějaké rozvody vody a to je asi všechno. Čili z tohoto pohledu tenhle problém se dá považovat za vyřešený. Investiční akce jsem říkal. No. Tak já jakoby... A SAT máme ve samostatném bodu, který máme jako bod číslo 22. Takže za mě takto. Jsou nějaké dotazy k činnosti? Jo, pardon, a co asi je podstatné, zazněl požadavek ze strany pana doktora Černého před prázdninama, abychom dali podrobnější informace o činnosti rady a zveřejnili podkladové materiály, čili toto se děje od posledního zasedání Rady města, čili možná jste si to zaznamenali nebo ne, to nevím, ale k poslednímu jednání Rady města byly krycí listy zveřejněny dopředu spolu s pozvánkou na internetu pro všechny občany a zastupitelé by měli mít k dispozici v rámci bodů činnost rady odkazy na to. Není to ke všem radám města, protože jsme to přes léto připravovali, čili je to od té poslední, od té zářijové. Jo, čili od té poslední a samozřejmě znamená to, že teď už to bude na pořád. Tak, jo. Takže doufám, že to pomůže jak zastupitelům, tak ale i široké veřejnosti k orientaci v tom, co Rada města probíhá. Jsou to anonymizované krycí listy, kde je vždycky důvodová zpráva, takže podle mého názoru by to mělo být dostatečné k tomu, aby si udělal každý představu o tom, co Rada města probírá. Tak. Pokud byste k tomu měli výhrady, nemusíte je říkat dneska, podívejte se na to klidně a pokud vám tam něco bude chybět, tak samozřejmě průběžně to můžeme dál zlepšovat. Libor Černý? Dobrý den, ještě byste jednou zopakoval, kde to je, ta rada? Na portálu zastupitele? Pan tajemník to řekne přesně. Dobré odpoledne, není to na portálu, ale je to na webových stránkách města a v krycím listu činnost rady města je proklik a odkaz na tento materiál. Takže v tom krycím listu činnost rady města je interaktivní odkaz, kde vás to navede na webové stránky a na příslušné podklady pro radu. Já si myslím, že to je špatně, protože my pracujeme hlavně s portál zastupitele a tam by to mělo být otevřený tam. Já přece nebudeme dohledávat na stránkách města, kde co je. Jo. No, je tam ten je tam ten hypertextový odkaz, ale prosím potom Zbyňku, aby jsme to prolinkovali i na portál zastupitele, jo? Jo, aby to bylo přidané na portálu zastupitele z té rady. Jo, na tom portálu zastupitele nás to nějak zvlášť nebude obtěžovat, přidá se tam tlačítko, může se tam něco jiného ubrat. Nicméně v tom materiálu, já ještě jakoby řeknu, není to tak, že se to musí někde složitě dohledávat, je to skutečně v tom materiálu činnost rady jako hypertextový odkaz, čili nemusí se to hledat, stačí na něj ťuknout. Mělo by to stačit. Jo? Tam to není. A ale to není, to je jenom na vysvětlenou, ale na portál to přidáme, jo, to neříkám, že ne, přidá se to na portál, bude to na portále přímo a plus v materiálu to je na hypertextovém odkazu, na který se dá ťuknout. Takže v tomhle vyhovíme, jinak teda a ostatní občané, kteří to nehledají na svých portálech, tak ti si to najdou standardně na webu v záložce samospráva. Tak. Tak, další dotazy k činnosti rady? No, já bych teda pokračoval, protože já jsem to tam nenašel. Vy jste projednávali na radě stav Novoměstská. Teď jsem narychlo dočetl zářijovou radu, protože nevím proč, ale včera, když jsem to otevřel, tak jsem mu tam neměl. Nevím, kdy tam byla vkládaná, takže jsem neměl čas si ji prostudovat. A tam jsem si rychle ještě teď pročetl, že televize SAT Vysočina, nebo jak oni se jmenujou, jste uzavřeli nějakou smlouvu, v čem to spočívá. Jo, aspoň vysvětli. Nás nějak informujte, s jakým závěrem jste teda došli ohledně stavu Novoměsta. Jo, já jsem na tohle... A jakým rozumím, závěru jste došli tady to? Jsou to dvě věci, které spolu nesouvisí. Bude, předpokládám, na listopadovém zastupitelstvu. No, možná by se to mohlo stihnout i na to mimořádné, když už se budeme scházet, ať toho v rozpočtovém není moc, to teď neumím slíbit, ale teď, to mě napadlo teď. Každopádně v jednom z příštích zastupitelstev bude předložena výsledky té analýzy, kterou jsme si objednali u té Hlásná trouba.cz, nebo jak se to jmenuje, která analyzuje radniční periodika v celé republice. Často se na ní odkazují lidé, když buď to kritizují nebo chválí média veřejné služby nebo respektive radniční média. Takže tam se nechal udělat, tam bude analýza, ta analýza bude součástí toho materiálu. Součástí toho materiálu by mělo být vyjádření redakce a vedení NKZ k těm buď kritizovaným nebo jinak komentovaným jejich připomínkám nebo k tomu, co jsme dostali za materiál, plus by součástí měl být návrh změn v organizační struktuře nebo respektive v celkové struktuře, plus by součástí mělo být nějaký celkový návrh mediální koncepce, to znamená, jestli se bude nějak měnit struktura těch novin nebo jestli se bude měnit cokoliv dalšího. Teoreticky teď přemýšlím, že možná nebude vhodné to dávat na ten buď se dá do toho mimořádného, nebo na to řádné zastupitelstvo, to není úplně podstatné, každopádně jde o to, aby to bylo projednáno letos, tak aby pokud k nějakým změnám bude docházet, tak aby k ním mohlo dojít od 1. ledna příštího roku. Takže to je tahle věc, ten SAT s tím nesouvisí, to taky chceme dávat do zastupitelstva, protože fakticky dochází k tomu, že společnost SAT ruší svoje televizní studio a bude si služby nakupovat. Nabízí městům možnost toho, aby o jejich městech bylo informováno, ale spoplatňuje tuto věc a nabízí to městům Nové Město na Moravě, Žďár nad Sázavou a Bystřice nad Pernštejnem. My jsme neuměli jako rada, nepovažovali jsme to za vhodné, tuto nabídku společnosti SAT buď to odmítnout nebo přijmout. Na druhé straně bylo potřeba, považovali jsme za správné ji dočasně přijmout, když to tak řeknu, to znamená souhlasit s ní na měsíce říjen, listopad, prosinec, kdy budeme moci jako novoměšťáci pozorovat ten nový model, dívat se, jestli se nám to líbí, nelíbí, vyhodnotit to a definitivně rozhodnout až v zastupitelstvu v souvislosti s rozpočtem, zda je pro nás tato nabídka zajímavá nebo nezajímavá. Každopádně zde se jedná o vysílání, které my neovlivňujeme, ale vlastně my tím poplatkem, pokud se pro něj rozhodneme, že se tu službu budeme chtít koupit, tak zahrnujeme to naše území do území, o kterém je v rámci téhle společnosti nebo v rámci té redakce referováno, kde je ten informační servis zajišťován. Takže to je na tohle. Možná jsem to v rámci činnosti rady mohl říct. My jsme každopádně to, co se týká Novoměstska, tak to rada města dosud neprojednávala, protože ta koncepce není hotová ze strany MKZ a co se týče toho SATu, tam bylo rozhodnuto o krátkodobě, což jakoby bylo v možnostech rady a cílem je zajistit to, aby jsme věděli vlastně, o čem rozhodujeme teda v tom listopadu. Jestli takhle na vysvětlenou stačí. Jo? Ještě jsem se chtěl zeptat na dopravní komisi, jsme měli zimní údržbu, plán zimní údržby a my jsme tam navrhovali, protože to bylo v podstatě opsaný loňský, s tím, že ubyly prostory pro skladování sněhu. Jak jste se s ním vypořádali? Je to na radě, bylo, že se to bude řešit operativně. Je to, no, to není vhodná formulace. Já si myslím, že upřímně řečeno, Petr Ptáček mi potvrdí nebo vyvrátí, co teď řeknu, ale já si myslím, že tam je to trošku, způsobeno tím, že podle mě tam tuhle formulaci jakoby v uvozovkách překopírovali z minulých let, bez toho, aby tam napsali, jak to skutečně chtějí řešit. Věta budeme řešit operativně v sobě skrývá velká rizika v tom, že prostě operativně se to pak nepodaří vyřešit. Jo. Takže my jsme to v radě, ta dopravní komise byla až po radě, podle mého názoru, jo. Nebo každopádně my to v radě města máme příští týden, čili rada města to bude řešit příští týden a budeme chtít po Petrovi a po technických službách zejména, aby nám řekli, jak společně tenhle problém vyřešili. A za mě, já mám problém schválit plán zimní údržby bez toho, aby jsme věděli, kde budeme skladovat sníh. Takže budeme potřebovat to vědět, budeme tu informaci chtít předtím, než ten materiál schválíme a samozřejmě zastupitelům o tom dáme vědět. Jo, takže ano, dobrá připomínka, děkuju. Tak, hotovo? Plán činnosti rady? Už úplně poslední, názvy ulic. Možná, že se mýlím, ale trošku mám chaos v tom, je ulice Petrovická, to je směrem dolů, že? Nahoru se říká Novoveská a nejsou tam nějaký 3 čísla popisný, že tam pokračuje za kruhový objezd i Nečasová. Že to tak? Je to tak. Petře, můžeš to vysvětlit? Protože někdo je Nečasová, někdo je, jestli by se to nemělo napravit současně. A máme to je, takhle, ale máme to jako bod. Máme to jako bod, není to v činnosti rady, máme to jako bod pak. Jo, tak možná to teď nechme a můžeme k tomu vést diskuzi, až to budeme mít jako bod přímo. Jo? Tak, jestli není nic jiného k činnosti rady, děkuji za podrobnou diskuzi. Myslím si, že jsme si všechno vysvětlili a prosím tedy o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí činnost rady od 1.7. do 16.9. a nemá k činnosti rady města připomínky. Prosím o hlasování. Pro bylo 23, návrh byl přijat, děkuju. Bod číslo 3, žádost o prominutí penále za porušení rozpočtové kázně Novokantus. Tak u Novokantus já si myslím, že k porušení rozpočtové kázně došlo spíše za mě nedopatřením a moc prosím o to, aby jsme jim samozřejmě vyhověli v té žádosti. Tak, a nicméně formálně samozřejmě nedopatřením, ale chybu udělali. Takže Ilona Komínková se hlásí. Krásné odpoledne. Já za finanční výbor a zhrnu toho trošku víc najednou, ať se k tomu nemusíme vracet. Takže finanční výbor doporučil zastupitelstvu města prominout penále za porušení rozpočtové kázně Novokantů. Zároveň k bodu 4 doporučil schválit neinvestiční dotaci SFK Vrchovina a k bodu 5 rovněž doporučil finanční výbor ke schválení dar zemědělskému družstvu Nové Město na Moravě. Tak, děkuji. To je hned několik bodů, které dneska budeme projednávat. Takže ten Novokantus, máte někdo výhrady? Já jenom prosím, všechny vyzývám, aby jsme se šli podívat do Horácké galerie na krásný koncert, který bude 12. října. Jo? Tak, takže to vás všechny zvu, který je právě ve spolupráci novoměstských kulturních zařízení a Novokantus a Horácké galerie organizován. Tak. Takže pokud nejsou dotazy, prosím o návrh na usnesení. Takže schvaluje prominutí penále ve výši 4931 za porušení rozpočtové kázně. Takže prosím o hlasování. Pro bylo 23. Návrh byl přijat, děkuji. Máme žádost o poskytnutí individuální neinvestiční dotace SFK Vrchovina AS. Pardon, AS, jsem se úplně vyděsil. Zapsaný spolek. Tak, omlouvám se, špatně vidím. Hlásí se Roman Volker. Krásné odpoledne, já jenom chci připomenout, že jsem ve střetu zájmů, že u tohoto bodu nebudu hlasovat, zdržím se. Dobře, děkuji. Je to vždycky sporná věc, ten střet zájmu, ale musí to každý vyhodnotit sám, tady tuhle věc. František Laštovička? Já z toho samého důvodu, když teda jsem na výboře už nebyl 3/4 roku asi a Roman mě za to nemá rád, tak. Ale ve střetu zájmu jsem. Tak. Právně složitá situace ve chvíli, kdy člověk svoje povinnosti zanedbává, za tím utlumuje střet zájmu. Tak, dobře, děkuju. A já teď nevím, jestli chceme, je tady za fotbal někdo, jo? Tamhle je kolega za fotbal, kdybyste se ho chtěli na něco zeptat, nebo představit. Dobrý den, moje jméno je Ondřej Poul, nikdy jsem tady nestál, byl jsem vyzván, abych respektive byl spíš k dispozici, kdyby byl nějaký dotaz. Tak, perfektní. Dotaz. Já možná řeknu takový ten úvod, jak proč vlastně tady sedíme dnes a vedeme tuhle diskuzi. Možná si vzpomínáte, že jsme, protože minulý rok byl rokem volebním, a ve volebním roce jsme neměli připraveny správně, dobře všechny programy, neexistovala sportovní komise a tak dále, tak jsme do rozpočtu města zasadili rezervu na sportovní akce, kde jsme předpokládali, že s požadavkem na dotaci přijdou tři organizace, předpokládali jsme, že přijde fotbal, předpokládali jsme, že přijdou horská kola, světový pohár a předpokládali jsme, že přijde sportovní klub s požadavkem na dofinancování. Takže tuto rezervu jsme si tam nechali. No, předpokládali jsme, že se tak stane někdy v květnu. V květnu přišla horská kola s požadavkem, fotbal si dal trochu na čas, ten přišel až teď a sportovní klub zatím peníze nepotřeboval, takže ten zatím s požadavkem nepřišel. Takže z 66% se naplnila naše očekávání, že zřejmě nebo my jsme na tom i s nimi byli domluveni, že mohou v průběhu roku takto přijít s těmi požadavky, takže vlastně se naplňuje ten předpoklad a takové to, kterým jsme reagovali na tu povolební situaci, kde nebyly ustaveny komise a výbory. Tak, takže to je jenom na vysvětlenou a teď se hlásí Tomáš Krejčí a po něm Franta Laštovička. Dobré odpoledne. Já jenom konstatování, možná jenom drobná otázka, připomínka k vedení fotbalistů. My jsme to s vaším panem předsedou diskutovali na radě. Já vím, jaký jste situaci, protože podobnou situaci řeším u organizace, kterou zaštiťuji jako předseda. Dneska nejsou finanční prostředky poslané z MŠMT, můj klub. To je jedna věc. Mě mrzelo, že se byť ta částka neobjevila v té žádosti, že o to žádáte. Teď k té připomínce, a já jsem ji znesl na radě, je potřeba žádat i u jiných organizací. Nejenom natáhnout ruku směrem k Novému Městu na příspěvek, protože existují i jiné formy příspěvků, například Fond Vysočiny v Jihlavě nebo z kraje, takže tam existují minimálně 2 programy, které byste měli poptávat a minimálně bych chtěl do příště vidět vaše žádosti o příspěvky v těchto fondech, protože ani do jednoho jste nepodali. Ani do Sportujeme, ani do trenérů, nebo jak to tam je přesně. Takže to je za mě tady k tomu, jinak já oceňuji tu vaši práci, protože vím, že ty finance nejsou a přikláním se k tomu, aby ten sportováš oddíl ty finanční prostředky z města získal. To je za mě. František Laštovička. Já jenom ještě takovou připomínku, tady je psáno jako SFK Vrchovina, ale všude je prezentován fotbalový oddíl jako SFK Nové Město na Moravě. To SFK Vrchovina je vzhledem k tomu, že jsme takhle zaregistrováni pod Fačrem a SFK dneska je všude v novinách prezentováno jako Nové Město na Moravě. Děkuju. Takže děkuju, to se asi nějak časem vyřeší tenhle problém, předpokládám. Takže Roman Volker. Já bych tady chtěl reagovat na Tomáše Krejčího. My jsme za posledních 5 let na kraji dávali žádosti prakticky každý rok protože letos a loni se vlastně sjednocoval Fond Vysočiny jako takový, tak tam byl zhruba asi půlroční sekera, protože jsem členem sportovní komise na kraji. Za tu dobu jsme uspěli na kraji asi dvakrát a jenom pro vaši ilustraci, abyste věděli, pokud třeba žádáte o dotaci kolem 50 000, nebo dejme tomu dotaci na 50 000, tak musíte vyúčtovat 200 a celou tu dotaci dostáváte vlastně až po vyúčtování, to znamená ty kritéria a věci, co se týká kraje Vysočina, jsou nesmírně tvrdé a řekl bych, že v současné době asi neprůchodné. Nicméně tu připomínku vnímáme a určitě se podle toho v klubu zachováme. Děkuju. Takže díky, dobrá rada na zlato. Tak, Dan Sokolíček, prosím. Tak předně mě dovolte vás pozdravit, dámy a pánové. Některé jsem pár měsíců neviděl, tak rád vás vidím, všechny ve zdraví. Já mám dotaz, samozřejmě víceméně člověk, když to prochází, tak si všímá takových bodů, no předně hlasujeme o nějakých stovkách tisíc, to je velká částka. Nemohl bych hlasovat bez toho vědomí nějakého, co zatím je, to musíte pochopit. Máte tu výhodu radní, že teda jste zřejmě, předpokládám, podle kolegy o tom diskutovali, což je fajn, o to víc mě dáváte, jak si toho, že vám můžu důvěřovat a vím, pro co hlasuji, protože opravdu, proč jsem se přihlásil, potřebuji dovysvětlit, ať tomu rozumím, protože samozřejmě není čas tolik to studovat a na radě jsem nebyl. 720 000 korun jste žádali tedy někdy v polovině roku? Jenom když tak říkejte, jestli to je, ať tomu rozumím, protože nezvednu ruku pro něco, čemu nerozumím. 720 000 jste žádali v polovině roku, rada potažmo asi my, zastupitele, jsme souhlasili s 340 000. Okay. Tak možná já se opravím, protože oni žádali 600 něco, 640. 450 tam dáváme jako rada. Já vím, jako možná, tak se zeptám, jaký byl ten první požadavek fotbalistů v polovině letošního roku, na základě kterého jsme odsouhlasili částku asi 340 000, jaká byla tam ta výše? 650, dobře, děkuji, kolego. Čili tam potom jsme, nebo rada předkládala zastupitelstvu snížení a my jsme to odsouhlasili. A vy přicházíte s částkou po 340 dalších 720, nebo? Tady figuruje nějaká částka 720, 650, 340. Kolegové nebo vy, zkuste mě v tom udělat pořádek, protože já v tom vám vidíte trošku nepořádek. Děkuji. Tak neznám přesný ty detaily, jak ty částky samozřejmě probíhaly, jak kdo se ptal, nebo v jakých intencích, ale samozřejmě ta částka byla žádaná vyšší. A co já mám informaci, tak je, řekněme, navržena aktuálně prostě snížená suma, ale jako konkrétně jaká nebo kolik, to je spíš dotaz na předsedu René Horákovského nebo možná i možná pana paní doktorku Řádku, ona přesně má ta čísla, ale já si myslím, že teď dáváme dohromady dvě věci, tu standardní dotaci na činnost, tak jak je pro ostatní, a tohle je ta mimořádná v souvislosti s tou ligou. Ale jestli může paní doktorka Řádková to ještě dovysvětlit úplně přesně, já bych ty pojmy mohl zamotat, takže ať to řekne dobře. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Ano, jedná se o dvě záležitosti, ač je ten účel, na který se žádá, stejný. Víte, že vždycky na konci roku bývají vyhlášené a schvalované dotační programy na ten daný kalendářní rok. Na tuhletu samou záležitost, o které jednáme i dnes, se žádalo loni v rámci takzvaných mimořádných počinů. Víte, že na ty mimořádné počiny je vždycky stanovená určitá částka a my se do té částky musíme dostat, takže tam zazněla ta částka, o kterou žádal fotbalový klub v rámci mimořádných počinů a tam žádali těch 650 000 a obdrželi tu částku 340 000. Muselo být sníženo, protože jsme se museli dostat na danou finanční částku schválenou zastupitelstvem pro tuhletu grantovou oblast. To jsou ty mimořádné počiny. A teď přichází takzvaná individuální dotace ač na stejný účel, a tam žádali těch 720 000. Víte, že je tam určité časové rozpětí, kdy tam se žádá na konci roku a teď žádali v červnu. Takže tam se můžou změnit určité podmínky, nemusí být vykryté dotace, tak jak už to tady zaznělo, takže tam žádal ten fotbalový klub v rámci té individuální dotace částku 720 000 a vy, nebo respektive rada, navrhuje vykrýt tady tuhletu individuální žádost částkou 450 000. Takže si takhle dovysvětleno. Jo, díky. Děkuji, paní Řádková, děkuji moc. Účel je stejný, v podstatě jsme v nějakém jednom kalendářním roce. Mě zajímá... Jsme v jedné oblasti, ne v kalendářním roce, ale v jedné oblasti, na kterou se žádá. Ano, je to toho 1. letošního roku do konce letošního roku, je to tak. To znamená, oni na začátku roku, jestli teda, teď takhle si můžeme diskutovat, na začátku roku se žádá fotbalový klub o 650. Žádali o 650. A teď ještě o 720, přestože jsme dali 350. Tak mě tam jaksi dochází k navýšení o nějakých, řeknu třeba více jak 50% nebo 40%. Neměli vykryto v plné výši. Samozřejmě to, co jsem řekla, může tady nastat během toho časového období k nějakým změnám, že třeba jim nevykryli nějakou dotaci, což oni říkali, že měli požádáno na MŠMT a tam nebylo vykryto. Takže teď žádají o to navýšení téhleté činnosti v rámci toho Fachru. Já moc děkuji. Evidentně, paní Řádková, za městský úřad, vy víte, o čem mluvíte a dáte mě odpověď. Přiznám se, když byl na radě, asi byste to slyšeli, možná jste tam měli kolegu nebo zástupce, kteří vám to řeknou. Mně to jako zastupiteli, já se omluvám, pane kolego, jo, jako jsme novoměšťáci, mně to nestačí, protože samozřejmě bych teď mohl jít do detailu a to nechci. Se bavit, jestli opravdu něco stojí 20 000 nebo 50 a jestli umělej trávník, kolik stojí pronájem a tak dále. To vůbec nechci. Ale evidentně bych potřeboval jenom vědět, když fotbalisté přijdou najednou z částky 600, vlastně potřebují mnohem víc, tak to víceméně ty položky rozkrýt zástupcem fotbalu. Já budu se ptát kolegy zastupitele, protože možná nakonec fakticky ta delegace vždycky, když žádá o nějaký 100 000, by asi na to odpovědět měla. Víte, já principiálně jsem na to jako kolega z Pohledce, já vůbec nemám naopak, já dám jakoukoliv korunu pro sport, možná občas kulturou a občas na něco bych nedal, ale kulturu podpořím, sport podpořím, ale já potřebuji vědět na co. 100 000 obrovských peníze, já nevím, jak pro koho, ale... Jestli do toho můžu vstoupit, součástí té žádosti je příloha a je to rozpočet projektu, takže já jsem se na ně díval, samozřejmě je to hodně hrubé, na druhou stranu opravdu se omlouvám, ale jako ve volném čase jako zastupitel jsem si to nestudoval tolik, ale viděl jsem to tak. Spíš jsem čekal na to, co se tady bude diskutovat, co víte vy jako radní, co ví zástupce, který přijde reprezentovat fotbalisty a jak říkám, možná pro příště, možná asi jako vedení nebo rada, protože ta nám to navrhuje, oni musí vědět, proč nám to navrhují, samozřejmě já zase musím vědět, proč tu pravou ruku zvednu. No. Jsem půl na půl, nechci tady v Novém Městě vypadat, že jsem antisport, ale prostě mě to pro částky 100 000 fakt nestačí, teď nemyslím vůči Novému Městu, ale vůči těm žadatelům. Na příště vás poprosím, veďte to v patrnosti. Já souhlasím s kolegou z Pohledce, myslím si, že jestli kraj nebo kdokoliv vám dává peníze, já dávám 20 000 a chci, abyste vy investovali 20, tak je to fér, a pak já bych byl proto přesně, co udělají možná ještě dramatičtěji. Jako bianko dávat peníze v dnešním světě prostě nefunguje. To vám říkám jako ze světa, který je těžce závislý na tom, každou investovanou korunu chcou mít zpátky minimálně 3krát. Čili já souhlasím s tím, to, co tady padlo, žádejte jinde a jestli někdo po vás chce proinvestovat 100 a dávám 20, no, tak bychom se možná mohli časem chovat my jako správci městských peněz. To je jenom, já nechci zdržovat, já budu hlasovat samozřejmě pro, ale vidíte, že mi to nestačí pro takovéhle žádosti vysoké a příští rok nebo pro další léta. Kdo z nás tady bude, tak si myslím, že bychom měli být náročnější. A vůbec se nedivím, že časem budeme opravdu chtít vidět, co proinvestujete na to, aby jsme vám těch pár set tisíc dali. Děkuji. Já možná jenom jako k tomu na doplnění, tak samozřejmě ten rozpočet je v té podrobnosti, do které může být vzhledem k tomu, že ono není úplně jednoduché, tam přeci jenom... Takhle, ta liga je mnohem dražší, než kolik my dáváme. Tam většina peněz je stejně sponzorských. Upřímně řečeno, oni to, co jim dáme, kdyby měli jenom položku cestovné a tohle, tak to pomalu stačí. Jo. Ale co chci říct je, a to jsme si ověřili u toho Novokantu, protože to je podobný příklad, ta podrobnost musí být taková, aby byli schopni reagovat na nějaké změny. Nicméně každopádně to vyúčtování a posuzování toho vyúčtování je nezvykle tvrdé, prochází to poměrně tvrdým posuzováním toho vyúčtování, což jsme si konec konců zažili v tom bodě číslo 1, kdy jsme museli odpouštět tu sankci. Že jo? Takže já bych tady neměl strach o to, že ty peníze se někde ztratí, protože prostě oni proúčtovány mít musí a musí být proúčtovány v souladu s těmi předpisy, podle kterých se ten dotační program řídí. Takže tady bych se toho nebál. Každopádně otázka je spíš ještě jiná, jestli my vůbec bychom neměli, a o to bych pak poprosil sportovní komisi, se zabývat tím, jak tyhle, minimálně ty částky, které jdou na Vysočina arénu, tady jdou na fotbal, ale i třeba na tělovýchovnou jednotu, možná s něčím podobným přijdou i další do budoucna, tak jestli bychom jakoby ten příjem těch peněz neměli nějakým způsobem zastabilizovat, aby jsme tyhle diskuze nevedli pořád dokola, protože jakoby my bychom potřebovali, aby jsme byli domluveni teď jakoby v souladu s tím, co říká doktor Sokolíček, na tom, že víme, že dlouhodobě financujeme pouze tyto části těch jejich soutěží, na zbytek ať si seženou jinde, ale zas na druhou stranu, ať oni ví, že tyhle peníze od města mají v nějakém dlouhodobém horizontu jakoby v úvozovkách jistý. Že jich sice není moc, ale jsou jistý. Jo. Takže to možná s nějakým takovýmhle dlouhodobějším programem by bylo dobrý, kdyby jsme přišli. Jo. Jo, takže tolik k tomu. Jinak samozřejmě udržení se v lize na poslední chvíli moravskoslezské fotbalové byla infarktová situace, že jo, protože oni v podstatě ten víkend už tak jakoby měli takové setkání na žal, že vypadnou, po setkání na žal, že vypadnou, prostě přesto vstali a odjeli hrát. A možná bych tomu jenom doplnil. Samozřejmě to, o čem se bavíme, ty chlapy, to je taková jakoby výkladní skříň toho klubu, nicméně je potřeba se dívat i na tu mládež a jednoznačně se dívat i po té mládeži. Není to dneska o tom, samozřejmě ta třetí liga, aktuálně jsme po Jihlavě nejlepším klubem na Vysočině, přidali se na dresy, všude se snažíme prezentovat to město, to samozřejmě platí, což je super, ale je potřeba se na to dívat tak nějak z pohledu té mládeže a z pohledu toho klubu. Je, ale na tenhle projekt je potřeba se dívat z pohledu toho, co je v něm napsaný. A jasně, jasně. Tak. Dobře. Jo, jo. Tak, Tomáš Miller. Tak, dobrý den, dobré odpoledne. A já v podstatě bych se přiklonil k tomu, co jsme teďka tady slyšeli, že mluví se tady, asi ten projekt byl takhle konfigurovaný, ale opravdu, když se jde někdo podívat odpoledne na fotbalové hřiště, tak je tam denně prostě odpoledne prostě 60 malých kluků a s nima dobrovolníci. Jo. To není jen asi o tom fotbale, ale samozřejmě souhlasím s tím, že to je nemalá částka, je potřeba to mít nějakým způsobem rozebraný, to určitě. Ale jen v podstatě to, co řekl pan Poul, že to není jen o tom prvoligovým týmu a v podstatě, když se podívá na jakýkoliv tady sportovní klub a podobně, je to obrovský spousta dětí, co ten fotbal, o který se stará. Prej prvoligovým. No. Tak, to až za 2 roky, tak. Dobře, děkuju, takže zdůrazněná podpora mládeže fotbalový do budoucna. Já si myslím, ale že jakoby i od činovníků, já když jsem se bavil s vedením klubu, tak tam ten důraz na tu mládež kladený je a ve všech projektech a tak, jak jsme se bavili, a byla to i podmínka řady jakoby v uvozovkách tradičních členů toho fotbalového klubu, že účast v lize je možná pouze tehdy, když to zároveň neohrozí financování mládeže a když jim to bude naopak ku prospěchu. Tak, děkuju. Tak jestli nejsou další dotazy, tak prosím o návrh na usnesení. Takže zastupitelstva rozhoduje o poskytnutí individuální neinvestiční dotace ve výše 450 000 korun spolku SFK Vrchovina, zapsaný spolek, a zároveň schvalujeme, prosím přečtěte si podrobnosti, schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí této neinvestiční dotace a schvalujeme rozpočtové opatření spočívající ve snížení odvětví o finanční částku operace a navýšení odvětví sport a zájmová činnost o částku 450 000. To je to, co jsem říkal na začátku, peníze na tyhle účely máme blokované na Všeobecné pokladní správě, v záložce, že je to na sport, a nyní snižujeme a převádíme ji z té Všeobecné pokladní správy přímo na ten sport. Tak. Takže pokud můžu poprosit o hlasování, pokud tomu rozumíme. Pro bylo 21, nehlasovali 2, návrh byl přijat, děkuji. Další bod je bod číslo 5 a to je další dárek. A tentokrát, ale tentokrát je to tak, jak jste říkali. Musí se investovat, když budete investovat hodně, tak my vám k tomu přidáme málo. To je dar zemědělskému družstvu Nové Město na Moravě. Podařilo se tady jako vyřešit takovou poměrně rozsáhlou a složitou transakci spočívající v tom, že budou opraveny cesty mezi Zubřím a Pohledcem a mezi Zubřím a Olešnou. Jo, Zubří je takový cizorodý element, který se vklínil mezi dvě naše místní části nepřirozeně, a my nyní potřebujeme opravit tyhle dvě silnice. Drtivou většinu prostředků, které jsou na to potřeba, platí buď zemědělské družstvo nebo dotace, kterou se podařilo na to získat, nebo samozřejmě ty dvě obce. My k tomu přispíváme tím zbytkem nebo těma částkama, které jsou tam uvedené. Podle mě je to výhodná věc, je potřeba to udělat, byla by asi ostuda, kdyby jsme to nějakým způsobem zhatili a nedodělali. Takže z tohoto pohledu samozřejmě jde to z rozpočtu těch zmíněných místních částí. Tak. Libor Černý? Víte, že já těmhletěm věcem fandím a tato řeč se mně hrozně líbila. Škoda, že přesně tohleto nepadlo, když se chtělo dodělat polní. Tenkrát jste odpověděli, že si nedokážete představit přispět na cizí majetek městskýma penězma. Tak tady je postup a mohla být polní dodělena. Dneska se na ně můžete podívat, nesmyslný obratiště, slepý silnice, nesmysl. Líbí se mně to, budu hlasovat pro. No, já úplně nesouvisím s tou tezí, že je to analogie, myslím si, že tam to bylo malinko jinak, ale házíte František Laštovička? Já děkuji zastupitelstvu, že to schválí, doufám, protože ta lokalita potřebuje a to propojení mezi těma částma, který bude spojovat Olešnou a Zubří, že tomu napomůže té cyklistice a turistice. Děkuji vám moc. Já možná ještě upřesním k té polní, tam to přece bylo, když se na to vzpomeneme tak, že my tady investujeme do těch cest, tam jsou naše pozemky městský, právě naopak, protože oni nemůžou tam, kde jsou městský, tak my tam jakoby jdeme s těma našima částkama a tam to bylo trošku jinak, tam jsme poměrně draze, bychom museli vykupovat pozemky za podmínek, které byly nepřiměřený prostě, ale jakoby můžeme se k tomu vrátit a třeba si situaci na ulici Polní rozebrat někdy jako podrobně, že se na to nachystáme, ale myslím si, že ta situace není analogická. Jo. Spíš bych to přirovnal k době, kdy jsme společně se správou a údržbou silnic opravovali cestu z Rokytna na devítku, no. K tomu bych to spíš přirovnal, to by bylo asi přesnější přirovnání. Jo, takže takhle. Tomáš Krejčí? Já k tomu jenom jednu věc. Tam je potřeba si vzít do úvahy to, že velkou část té silnice mezi Pohledcem a Zubřím opravuje Zubří na své vlastní náklady, protože vykoupili pozemky, které pod tou silnicí leží. My jsme nic nevykupovali, prakticky k opravám došlo na majetcích z části Nového Města, z části soukromníků. Ten přínos vlastně toho zemědělského družstva k té spoluúčasti byl podmínkou pro to, aby jsme tu investici udělali. Finanční prostředky na těch zhruba 250 metrů šly z rozpočtu obce Pohledec, takže ten zájem o to, aby ta komunikace byla dokončena, tam byl, protože pokud bychom řekli, že ne, tak těch 250 metrů z částí to je největší poškozené toho svršku, tak by tam zůstali. Takže proto jsme řekli, že když už teda ty zuberáci do toho ty investice vsunuli, tak to dokončíme tak, aby to bylo. Tak, super, děkuju. Takže Nové Město v případě Pohledce, v případě Olešné 100 000, v případě Pohledce 200 000 korun. Jo, jsou nějaké další dotazy? Dotazy nejsou, prosím o návrh na usnesení a pokud mu rozumíme, znovu opakuji, takže na ten Pohledec 200, na Olešnou 100. Prosím o hlasování. Teď jsem to udělal za místo starostu, teď si nevím, jestli to za to bylo dodrženo. Tak, pro bylo 22, nehlasoval jeden, návrh byl přijat. Máme další bod a to je dotační program na protikluková opatření. Tak, tady se vracíme k bodu, který jsme vlastně řešili už minulé. Na základě tady žádosti jednoho z občanů tak a na základě usnesení zastupitelstva jsme se k tomu měli vrátit a proto tak po prázdninách činíme. Tak, paní inženýrka Komínková, předsedkyně finančního výboru. Že finanční výbor se přiklonil k názoru rady a nedoporučuje zastupitelstvu města ke schválení. Tak. Možná jednoduchý důvod, ta stavba vyžaduje stavební povolení v době rozhodné nebylo vydáno, je otázka, zda vydáno bude, kdo to tam znáte, tak já neříkám, že nebude samozřejmě, ale musí se k tomu vyjadřovat z dopravního hlediska policie, protože to tam výrazným způsobem ovlivní rozhledové podmínky v té křižovatce, když si uvědomíme to, jak křižovatka, která vede k těm nově budovaným domům, takže tam je otázka, zda to povolení vydáno bude nebo nebude, každopádně v tuto chvíli, nebo dneska nevím teda, ale vydáno pravděpodobně není, tak, jo, takže z tohoto pohledu asi není co řešit. Jo, to my jsme nevěděli, my jsme vlastně ani nevěděli, že je stavební povolení potřeba v té době, jo, takže neřešili jsme to, ta věc nebyla řešena, dnes je to zjevné. Tak, jestli takhle stačí na vysvětlení. Tak, pokud není připomínka, prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo schvaluje poskytnutí dotace. A tak, jak jsme řekli, ano, formulováno je pozitivně, návrh z rady je hlasovati proti tomuto. A to zejména z toho důvodu, že to není možné realizovat bez stavebního povolení. Takže proti. Pro 1, proti 22, návrh nebyl přijat a tím pádem nebude poskytnuta ta dotace z důvodu, které jsem předtím vysvětlil. Tak, žádost o změnu kapacity pobytové služby a prodloužení termínu zařazení do krajské sociální sítě, nebo krajské sítě sociálních služeb. Zjednodušeně řečeno, jedná se o to, že jestli si pamatujete, nám byla poskytnuta kapacita 90 lůžek, z toho 30 se zvláštním režimem, 60 na pobytovku. V tuto chvíli my žádáme za prvé o prodloužení platnosti té kapacity, což je logické, a za druhé o změnu v tom poměru 60 na zvláštní režim vyvíjí, tak ne křesel, lůžek pro lidi vyžadující intenzivní, stabilní, celodenní péči, přibývá s tím, jak se zvyšuje věk pro odchod do důchodu. V Novém Městě tato služba není. Já jsem zmiňoval na začátku, že s tím souvisí to mimořádné zastupitelstvo, protože diakonie Myslibořice se ve svém tažením za vybudování tohoto domu v Novém Městě na Moravě výrazným způsobem posunula směrem k možnosti přidělení dotace. Ta šance je velmi vysoká, ale jsou k tomu potřeba dvě věci. Za prvé uvolnění té kapacity v jejich prospěch, což toto usnesení, které dnes, pokud ho přijmeme, tak umožní. A za druhé potom změna té smlouvy, tak jak jsem o tom hovořil vlastně už předtím ve zprávě o činnosti rady. Takže toto jsou dvě věci, které jsou nezbytné pro to, aby se diakonii podařilo u nás tento dům vybudovat. Zjednodušeně řečeno. Tak. Samozřejmě podrobnosti buď pan místostarosta nebo paní ředitelka Janů, která o tom ví nejvíc, takže pokud jsem to neřekl správně nebo celé, tak se případně zeptejte paní ředitelky. Tak. Ptáte se, paní ředitelko, řekl jsem to správně. Děkuju. Tak, děkuju. Takže můžeme hlasovat. Takže ještě jednou Za prvé žádáme o prodloužení, za druhé žádáme o změnu toho poměru 30:60 na 60:30 a za třetí vyčleňujeme kapacitu 30 lůžek proto, aby jsme jim umožnili realizovat ten záměr. Takže pro nás rezervovaná lůžka jakoby přenášíme v jejich prospěch. Ano, ano. Na 60 se zvláštním a 30 na pobytovku a z těch 60 30 dáváme k dispozici. Ne, ne, ne. My tam dneska nemáme ani jedno provozované a 30 si jich necháváme proto, že bychom je mohli provozovat do budoucna my. Jo, dneska nemáme ani jedno se zvláštním režimem. Paní Řil. Tady ta služba není ještě v Novém Městě registrovaná. Dům s pečovatelskou službou má 50 bytů, kde se provozuje terénní pečovatelská služba nebo ambulantní. Kromě toho je tam ještě jedna místnost vyčleněná pro odlehčovací službu na jedno lůžko. A protože se mezi žadateli objevuje velké množství lidí, kteří už jsou touto chorobou, demencí ohroženi, tak je dáván podnět kraji, aby zařadili podmínečně do sítě tuto kapacitu. A kraj to podmínečně zařadí, ale jenom na určitou dobu, proto se teď žádá i o prodloužení termínu, protože se nepodařilo třeba během těch let, 2 let, ten domov tady vystavět. Bytů. My máme byty, těch se to vůbec netýká. Ne, byty zůstávají byty. Tak dobře, děkuju taky. Takže to jsme si vyjasnili a znovu, aby mohla být ta poměnka vystavěna, o tom dneska nerozhodujeme o té smlouvě, o té by se rozhodovalo na tom mimořádném zastupitelstvu. Dnes pouze rozhodujeme o tom, že v jejich prospěch jsme ochotní uvolnit ta místa, pokud ji vystaví. Pokud by ji samozřejmě nevystavili, tak ta místa zůstávají rezervovaná pro naše účely. Jo? Tak. Takže děkuji, vysvětleno, děkuji za doplňující dotaz. Takže myslím si, že po něm je to zcela jasné, takže prosím o hlasování. Pro 23 hlasovali všichni. Takže dobré odpoledne, já přicházím s blokem dispozic. Jak bylo na začátku jednání zastupitelstva avizováno, měli bychom body 8 až 13 a 15, 16 hlasovat dohromady. Pokud někdo ze zastupitelů samozřejmě bude mít výhrady, tak můžeme ten daný bod hlasovat zvlášť. Já se tedy jednotlivé dispozice pokusím krátce popsat. Pod bodem 8 je dispozice, je to žádost prosím, Pepo. Dobré odpoledne, já jsem chtěl, až dokončíš ten úvod. Já si myslím, že ten bod 13 je zrovna, nebo 14 je vyčleněn. Jo, tak jsem chtěl jenom avizovat, že nebudu v bodu 14 hlasovat z důvodu střetu zájmu. Tak. Děkuju. Takže já se vrátím k bodu 8. My jsme tuhletu dispozici projednávali už v roce 2018. Tehdy žadateli byl nabídnut tento pozemek za cenu 250 korun. On na tuto nabídku nereflektoval, respektive vyjádřil názor, že ta cena je vysoká. S tím naším pozemkem sousedí pozemek ve vlastnictví SŽDC. On si nechal zpracovat posudek na tento pozemek a SŽDC si ho nacenilo na 90 Kč za metr čtvereční. On nyní přichází, zda bychom nepřehodnotili ten svůj návrh a je tam návrh za 150 Kč za metr čtvereční. My jsme s panem místostarostou Lemperou procházeli tohleto území, možná by stálo za úvahu do budoucna oslovit i zbývající vlastníky, protože opravdu tenhle pozemek je v podstatě pro město nezajímavý a nepotřebný. Oslovit ostatní vlastníky za jejich parcelama, jestli by třeba neměli zájem o odkup, ale to je jenom tak na okraj. Pod bodem 9 je bezúplatný převod, to bych dal slovo panu místostarostovi Lemperovi. Dobrý den, Velmi krátce je vytipován pozemek v katastrálním území Nové Město na Moravě na žádost o bezúplatný převod od státního pozemkového úřadu. Podle našich, tak jak to vidíme, tak splňuje všechny náležitosti, tak aby mohl být bezúplatně na město převeden. Je to pozemek, který se nachází na ulici Porkyňová, když jdeme ven z města, za železničním přejezdem vpravo o velikosti asi 700 metrů čtverečních. Myslím, že pro město zajímavý pozemek, který nějakým způsobem i navazuje na pozemky v té lokalitě, které město vlastní. Takže je potřeba k té žádosti na pozemkový úřad doložit souhlas zastupitelstva s tímto záměrem. Děkuji. Pod bodem 10 je dispozice s majetkem, kde řešíme odprodej části pozemku. Je to záležitost zase více jak 5 let stará, kdy SVJ na Masarykově ulici uzavřelo s námi smlouvu o smlouvě budoucí kupní. V této době v podstatě ta smlouva, respektive ten záměr je naplněn. SVJ zbudovalo parkovací místa, které jsme požadovali v této lokalitě, a je zde tedy návrh na prodej pozemku za 40 korun za metr čtvereční. Bod 11 je dispozice v Olešné. Je to v lokalitě, kde do budoucna by mohla vzniknout bytová nebo rodinná zástavba. Tento pozemek by bylo zapotřebí, aby sloužil jako pro případný brod, pro přejezd toho potoka, čili poměrně důležitý pozemek pro další rozvoj v Olešné. Pod bodem 12 dispozice z Petrovic, kde jsme od žadatele na minulém zastupitelstvu odkoupili pozemek, který potřebujeme pro realizaci komunikace u Čovky. Tento prodej byl podmíněn tím, že v podstatě zlegalizujeme pro žadatele 2 metry čtvereční pozemku v Petrovicích, kde dochází v podstatě k nějaké legalizaci toho stávajícího stavu. Bod 13 je rovněž dispozice z Petrovic, kde žadatelé chtějí odkoupit pozemek, který je součástí nebo navazuje na jejich pozemek, a tady si to podmiňujeme tím, protože na části toho pozemku už je stávající kanalizace a zároveň by tam mělo být ochranné pásmo pro novou kanalizační stoku. Čili je to podmíněno, aby se v té smlouvě zapracovalo ustanovení, do něhož kupující vysloví souhlas s umístěním těchto kanalizací. Bod 15, odprodej pozemků ve Slavkovicích. Tento pozemek je v podstatě součástí už pozemků těch vlastníků, takže tvoří jeden celek. Není to zas tak výrazná plocha, která by, myslím si, že bude dobře, aby se to uvedlo na pravou míru. A bod 16 zase místo starosta Lempera. Tak tady už se jedná o případné schválení z přímo smlouvy o bezúplatný převod pozemků v Rokytně. Je to po levé straně pozemky pod komunikací směrem doleva na Vlachovice, takže tady už se jedná o schválení bezúplatného převodu smlouvou. Tak. Takhle, tímhle je vyčerpaný ten blok dispozic. Já prosím, pokud má někdo připomínky k těmto bodům, nechť se přihlásí. Nevidím tomu tak, takže prosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje předložené návrhy usnesení pod body programu 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 a 16. Prosím o hlasování. pro 23. Teď máme bod 14, je to zase směna, nebo je to směna pozemku ve Slavkovicích, kde město směňuje s vlastníkem, dochází tam k nějakému rozdílu ve směňovaných pozemcích, čili ten rozdíl finanční ve vztahu na plochu uhradí zájemce o tu směnu. Takhle zjednodušeně. 17, takhle můžeme hlasovat, můžeme tedy hlasovat, tyto body už budeme hlasovat samostatně. Usnesení nebudu číst, je poměrně dlouhé a myslím si, že tam problémové není. Pro 22, nehlasoval jeden. Dispozice pod bodem 17, je to žádost dvou žadatelů o odkup pozemků na Studnicích, je to v té lokalitě, určitě si vzpomínáte všichni, lokalita, která byla poměrně dlouze diskutovaná při územním plánu. Je tady doporučení neprodávat, ti stávající zájemci nebo tyto pozemky mají v nájemním vztahu, čili nic nebrání v tom, aby ten pozemek užívali dál nájemní smlouvou. Takže tady je doporučení neprodávat a hlasovat proti. Prosím o návrh. Jo, Libor Černý, prosím. Já jenom orientačně, my jsme tam byli na místě s majetkovou komisí, a tam nebylo neprodávat, tam bylo část, nevíte, jak jste se s tím vypořádali? Že v podstatě ten kousek, aby zůstala pro městu komunikace, aby tam mohly být ty parcely a část, že se s nimi klidně mohlo dál jednat, ale to nebyla informace pro osadní výbor a nevím, jak se s ním vypořádali. Na radě jsme se domluvali, že dokud nebude nebudou vyřešeny ty pozemky, které byly předmětem toho územního plánu, tak zatím není důvod to prodávat, nebo třeba by se to řešilo jakoby už kompletně to území. Čili jako myslíme si, že ten pronájem, který oni mají nastavený, takže není jakoby v neprospěch jejich. Františku? Já si myslím, že to celou dobu fungovalo, léta, desetiletí a není důvod něco tam měnit. Děkuji. Osadní výbor nesouhlasil, to jenom podotýkám na doplnění. Takže nevidím nikoho přihlášeného, prosím tedy o návrh na usnesení. Návrh rady je hlasovat proti. Pro 2, proti 20, zdržel se jeden. Hlasovali nějak na radě, no to nevadí. Pod bodem 18 je opět žádost dvou žadatelů ze Studnic. Tam by chtěli odkoupit pozemek, který je docela problémový, respektive pokud by zůstal v majetku města, tak je to určitě nejvýhodnější řešení, protože v okamžiku, kdybychom prodali jednomu, tak druhý se na ten pozemek nedostane a je to špatně. Čili z tohohle důvodu samozřejmě nějaké sousedské vztahy tam nejsou ideální, ale to je věc jejich řešení. My pokud bychom prodali, tak je to špatně, takže i tady v tomto případě je doporučení rady neprodávat. Nevidím nikoho přihlášeného, takže prosím o návrh usnesení. Tak, proti 22 nehlasovala jedna a poslední dispozicí je dispozice v Jiříkovicích, kde nás, protože se jedná o pozemek, respektive pozemek, který přináleží k číslu popisnému 21 a je v podílovém vlastnictví, tak ti žadatelé mají zájem o dva pozemky. V tom prvním případě parcela 176/2, tam je doporučující stanovisko, protože v minulosti jedná se o přístavbu k rodinnému domu, ta byla povolená, byla zkoloudována, ale došlo k nějaké chybě na katastrálním úřadě, kde nebyla zapsána. Takže tady je doporučující stanovisko. A druhé usnesení, rovněž stejní žadatelé měli zájem i o plochu, která se nachází před jejich domem, ale už v podstatě zasahuje do takového veřejného prostranství. Do budoucna se nám počítá se zasíťováním, respektive prodloužení vodovodu pro 3 rodinné domy, čili tam nedoporučujeme prodávat, protože se může stát předmětem právě té sítě vodovodní. Takže prosím o návrh na usnesení první. Tam bychom měli hlasovat pro prodej. Pro a návrh na druhé usnesení bychom měli hlasovat proti. Prosím. Tak, proti bylo 23. Návrh neprošel, tak gratuluju, všichni jsme to zvládli, přestože to bylo čím dál složitější, to hlasování. Tak, bod číslo 20, změna názvu ulic veřejných prostranství. Tak, když se na to podíváte, v tom aktualizovaném návrhu jsme vyškrtli z nějakého důvodu to, co se týkalo potratí ČSD a u zastávky ČSD, což jakoby tak se ty dráhy už ani nemenujou, podle mě dneska jsou jenom české dráhy, že jo, takže, ale to je jedno, v zásadě se jedná o rušení takzvaných pomístních názvů a přiřazování těch domů, které nebyly zařazeny pod nějakou ulici, k těm ulicím. Ty pomístní názvy jsou stejně neoficiální, v zásadě nás o to žádá ČUZAK, a to z toho důvodu, Český ústav zeměměřický a katastrální, ne, to je zřejmě, tak ten nás o to žádá a my mu vyhovíme, tak to no, když to hodně zjednoduší. A jedná se tedy o rušení pomístních názvů a přiřazování jednotlivých nemovitostí pod ulice. Podívejte se, myslím si, že týká se to jako z obývaných domů, ve kterých mají lidé trvalé bydliště, se tuším jedná o 2 domy. Nebo o 5 domů, teda, které mají trvalé bydliště. Jinak se jedná například o garáže, které jsou u Jelínkova mlýna a podobně. Jo, takže tak. Podívejte se, když tak na to. Potom tam se Libor ptal na tu situaci na ulici Nečasova a Petrovická, tak tam taky jsou. Tam byly pomístní... je ulice Nečasova. Kde končí Nečasová ulice? No, Nečasová ulice vede až za Kruháč nahoru. A začíná Novoveská? Nebo nějaká... pod Novoveskou silnici? Podle mě žádná ulice Novoveská ani není. A Novoveská ulice neexistuje? Já jsem to hodně často užíval. Novoveská a Petrovická, takže to je Nečasová. Petrovická nahoru. Ano, a Novoveská ne, ale ještě Petr Hanich, ten to má nastudovaný perfektně. A Svárov, to je ta pod Novoveskou silnici. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Novoveská ulice oficiálně není, byť v některých individuálních případech prostě v minulosti zapsána byla, nebo v tom registru územní identifikace se vyskytuje, ale je to pořád oficiálně Nečasová ulice i za Kruháčem směrem až na Novou Vés. To znamená, že tady skutečně je to Nečasova od Palackého náměstí až na konec zástavby směrem na Novou Vés. Ostatní čísla popisná tam mají tu Nečasovou zapsanou, jsou tam nějaké chyby, kde některé jsou přiřazeny názvy pod Novoveskou silnicí nebo ta Novoveská nebo k Nové Vsi. U těch čísel evidenčních to se snažíme odstranit. Potom druhé chyby jsou na té Petrovické, kde některé objekty jsou fyzicky přístupné z té ulice Petrovická s tím, že mají zase špatně adresu, takže tam se to řídí pravidlem, odkud je ten objekt přístupný, tak tam by měl mít správně adresu a název ulice. U některého objektu, například u nemovitosti na Petrovické, jsou dokonce zapsány oba dva názvy, jak Petrovická, tak Nečasová, to znamená, tam prostě musíme to přiřadit správně na Petrovickou ulici. Není to poslední materiál v téhle věci, ty reklamace v tom registru budou probíhat kontinuálně, s Čuzákem jsme v kontaktu, to znamená, že určitě na některém dalším zastupitelstvu se opět přijdeme s další lokalitou a s dalšími těmito reklamacemi a jejich napravením. Můžu teda doplnit, že většinou ulice končí křižovatkou a nechtělo by to projednat s těma lidma, co tam bydlí, takže Novoveská neexistuje, to, ale přitom se někde objevuje, ale oficiálně neexistuje. Jestli by právě od toho kruháče nahoru neměla být Novoveská, ale já bych to nechal na lidi, jestli si chcou měnit občanky, jo. To by bylo těch změn víc, no. Jako tady takovýhle úplně rozsáhlejší změny jsou dobrý dělat, no ne kdy, no, nikdy no. Není nějaký termín, už nebude asi, jo, to. Ono je to otrava to měnit, protože ono to je, jakoby, já jenom tady upozorňuji, že to skutečně si člověk musí předpokládám do 5 dnů jakoby měnit, má to zadarmo, a když to neudělá, tak pak vlastně jako za prvý to už má za peníze a za druhý může dostat pokutu, že jo, teoreticky. No. A úplně poslední, a ta nová ulice na, co to je, Polní, už má nějaký název, ještě se neřešilo? No, byl nějaká záměr. Komise společenská, nebo kdo to dělá, tak něco navrhujou zatím. Pracovně projednala komise, do zastupitelstva budeme navrhovat pravděpodobně na dalším zasedání zastupitelstva buď listopadovém, nebo možná už říjnovém. Takže tam nějaké názvy z komise vzešly, Rada města to ještě neprojednala. Jo, takže díky. Tak, František? No já jsem se jenom chtěl zeptat, on někdo žádal z Nečasové ulice za kruháčem, že chcou změnu na Novoveskou? Ne. Jo, tak já se, proč se o tom bavíme? Teoreticky, kdyby někdo žádal. Petr Haných? Nechtěl spožádat. Dobře, děkuju. Takže k té materii, kterou tady dneska máme, která dělá pouze to zrušení těch pomístních názvů a přiřazení sporných domečků k ulicím, tak k tomu nemá nikdo už připomínku, tak prosím o návrh na usnesení. Ta dvojka tam má být, nebo nemá? I to ČSB. Ale to tam je. Můžeme se podívat ještě nahoru, prosím? Ještě. To je správně. Jo? I ty pomyslí nám, že pod ČSD, jo? Ano. Jenom když tam bude změněna adresa, třeba jenom u těch 2 domků, neměli by to předem vědět ty lidi? Bylo to s nimi diskutováno? Diskutováno. Šel jim dopis těm lidem, oni teda na ní nereagovali, ale odešel jim a ještě, protože to bude k 1.1., tak ještě budeme jednou kontaktovat v prosinci, aby jsme je upozornili na to, aby... To se jedná o ty 2 domky a ty lidi byli obeznámeni. Byli obeznámeni. A ještě jednou upozorníme těsně před tou platností, aby si šli vyměnit včas tu občanku, aby to měli zadarmo, jo. Tam dopisem a ještě i telefonicky se je pokusíme prostě nakontaktovat tak, aby jsme měli jistotu, že to ví, jo, aby jsme jim nespůsobili komplikace, víc než je nutné. Tak. Takže děkuji ještě i za tenhle dotaz, to je důležitá věc a prosím tedy o hlasování. Pro bylo 23 členů zastupitelstva města, návrh byl přijat, děkuji. Máme bod číslo 21, jeden z nejdůležitějších bodů dnešního jednání, a to je volba politika zdravého města, Nového Města na Moravě. Rada města po nějaké diskuzi, a kdo by se na to jako hodil, tak se rozhodla, že doporučím ne. Tady už jsem to jakoby dělal v minulosti. No, chtěl říct něco vtipného, ale je to politik zdravého města. Jo, to určitě. Takhle, to, že budu politikem zdravého města, to se dá vyřešit volbou. Na rozdíl od té druhé varianty, to se volbou vyřešit nedá. A takže samozřejmě měl by to být buď starosta nebo místostarosta, to je obvyklé, prostě člověk, který asi není ve uvolněné funkci, tak nemá čas na to, aby jezdil na té jednání a podobně, takže samozřejmě pak je nějaký tým zdravého města, pokud byste se do toho chtěli někdo zapojit, tak dejte vědět, určitě rádi. My ve vztahu k místní agendě MA21 je to zajímavé pro Nové Město na Moravě. Samozřejmě i v mnoha jiných ohledech sledujeme ty projekty, které zdravá města vyhlašují, realizují, něčeho se účastníme. Jo? Takže takhle. Takže jestli nemáte lepší nápad, návrh. František má lepší návrh, hurá. Já si myslím, že místo starosta to nemůže být, protože vlastní pálenici a to nejde dohromady. No, taky jsem mu to vyčítal, říkal jsem, že by mohl prostě jakoby místo toho vyrábět mošt, ale nech. Tak. Takže diskvalifikovaný chudák Standa z politika zdravého města, a tím pádem už nevolíme, ale v podstatě určujeme. Tak. Takže pokud je to všechno, tak prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje a ustanovuje v rámci projektu Zdravé město, Nové Město na Moravě a místní agendy MA21 politika zdravého města mě, Michala Šmardu, starostu z Radnice. Tak, prosím o hlasování. Co? No. Pro 23 návrh byl přijat i přes výhradu, která tady zazněla. Zaplať pambu, zazněla pozdě. Tak. A bod číslo 22, problematika prodeje akcí SAT AS. Tak, odkud začít? Máme odsouhlaseno ve Žďáře v zastupitelstvu prodej za cenu cca mírně přes 80 milionů korun akcí měst, které jsou dneska sjednocený pod Novým Městem na Moravě, a kdy konečným příjemcem těch peněz, které vzejdou z prodeje akcí, je Nové Město na Moravě z jedné části, Velké Mezříčí z druhé části a Dolní Rožínka ze třetí části, která se rovná asi polovině z každého z těch dvou podílů těch větších měst. Takže takhle jsou koneční příjemci těch peněz, to znamená, že pro každého z nás to představuje něco přes 30 milionů korun, pro Dolní Rožínku cca polovinu. Tak, to je první věc. Druhou věcí byla nabídka společnosti ŽDAS AS, která nám dala nabídku, která je o cca 4 miliony korun vyšší, to za prvé, za druhé je ale spojena s transakčními náklady ve výši téměř 800 tisíc korun, že jo, a nebo přes 800 tisíc korun, a na druhé straně zas má výhodu tu, že ty peníze dostáváme hned v jedné splátce, zatímco od Žďáru nad Sázavou je navržena, nebo je dohodnuto, že budou tu částku splácet po dobu 7 let, tedy v 7 splátkách. Takže to jsou rozdílnosti těch dvou nabídek. V případě té nabídky společnosti ŽDAS došlo k tomu, že v termínu, dokdy se zavázali, že provedou due diligence a potvrdí nebo nepotvrdí tu nabídku, tak z důvodu na jejich straně nebylo možné, aby tu nabídku podali. před 14 dny, dejme tomu, nebo tak nějak nás požádali o to, nebo před týdnem vlastně nás požádali o to, abychom jim posečkali, že teprve se dohodli s vlastníkem, že mohou provést to due diligence, ten proces, který k tomu vedl, k tomu povolení, byl poměrně dlouhý a požádali nás, abychom posečkali, že nám tu nabídku chtějí, že chtějí provést to due diligence, na čem už začali pracovat a to mám potvrzeno dneska, nicméně dosud to jako začali to poptávat a pracovat na tom a potřebují naše rozhodnutí, zda jim posečkáme proto, aby ty právní a ekonomické služby buď zadali, nebo nezadali, protože samozřejmě ji budou stát poměrně hodně peněz, pokud je zadají. Tak, takže to je současný stav a na nás je, abychom rozhodli. Zda využijeme nabídky Žďáru, protože oni nepodali v přislíbeném termínu nabídku a tím teda jako přijmeme tu méně výhodnou nabídku, anebo zda posečkáme, což je mírně neseriózní jednání zase vůči Žďáru, protože i jim jsme slíbili, že se v září rozhodne a posečkáme na provedení teda toho právního a ekonomického posouzení společnosti SAT ze strany ŽDASu. Tak. Rada města navrhuje v této věci posečkat, ale dát pevný neměnný termín. Předtím jsme měli termín, který si zvolili oni, tentokrát bychom ten termín změnili my a ten termín by byl neměnný a byl by konec října. Samozřejmě je možná diskuze jak o tom termínu, tak o všem ostatním, nicméně každý příběh musí jednou skončit. Jo? Takže i pokud byste měli jiný návrh na termín, tak jsem ochoten, nebo jsme ochotni o tom diskutovat, nicméně i tak si myslím, že by ten termín měl být pevný a už navždy neměnný. Zastupitelstvo máme v listopadu, z mého pohledu to znamená, že pokud bychom ten termín měnili, tak bychom ho měli měnit tak třeba o 5 dní nebo o 10 a to zase nevím, jestli má nějaký smysl. Tak, František Laštovička? Já si myslím, že ŽDAS to podal už před několika měsíci, možná tak 4 měsícema a já si myslím, že měl dost času na to, jako aby se vůbec nějaké jednání tam uvnitř jako konali a, nebo konala a maximálně opravdu do konce října a hotovo, jako, protože pak zase, jednak to říkal sám, že Žďár stavíme do takové neseriózní role. Sebe spíš. Ne, sebe do neseriózní role a Žďár za chvilku může hrát tu samou hru s náma taky. To se samozřejmě, stát se může všechno, je to obchod, jo, ale já ještě možná podotknu, já jsem s panem místostarostou ze Žďáru jako mluvil krátce o té věci a on teda jako to nevnímá jako neseriózní postup z naší strany, akceptuje, že teda jako by chceme dát, pokud to, nebo že budeme na zastupitelstvu navrhovat to posečkání ŽDASu a bere to na vědomí s tím, že tomu rozumí a chápe to, jo, protože samozřejmě těch peněz, jde o hodně peněz. Jo? Nejde jenom o to, že je to víc peněz, ale samozřejmě tím, že je to v jedné splátce, tak k tomu si přidejme tu časovou hodnotu peněz, o kterou je to víc. Jo? Takže je to podstatná věc. Jakoby nedá se jen tak říct, my ty peníze nechceme. No. A na druhou stranu, ale jakoby, jo, ten krátký, téměř už v téhle chvíli jako rezolutně krátký termín si myslím, že jako je správnou odpovědí. No. I Žďár prostě potřebuje vědět, jestli to bude nebo nebude zařazovat do rozpočtu. Nám se to do rozpočtu zařazuje s nás. Než jim. My si prostě tolik peněz nemusíme pak půjčit. No. Jo. Oni samozřejmě to mají horší, oni musí počítat s výdaji. Tak prosím o diskuzi o té věci. Já vím, že se to táhne, ale skutečně věřte mi, není to naše vina. My jsme vyvinuli poměrně intenzivní tlak, aby se to zrychlilo a možná jsme ho měli vyvinout dřív. Tak. Takže pokud nikdo se nehlásí, pokud vám stačí to vysvětlení, které jsem vám podal, tak bych poprosil o návrh na usnesení. Já se omlouvám, ale ten návrh na usnesení je o něco delší, než jste měli v původních materiálech a já vám to ale hned vysvětlím. Pokud byste trvali na tom, že jsme to tam dopsali, že to vede ke znejasnění, není to nezbytně nutné, je to spíš proto, aby to, vychází to z červnového usnesení a je to jenom proto, aby to bylo skutečně jednoznačné, je to zpřesnění. Čili měli jste k dispozici to, se kterým jste se seznámili, to je zastupitelstvo města bere na vědomí vyjádření ŽDAS AS ze dne 12.9. k záměru odkupu akcí SAT a souhlasí s tím, že starosta města požádá ŽDAS o předložení konečného stanoviska a závazné nabídky k odkupu akcí do 31.10.2019. Tečka. Tak to bylo původní usnesení, které jste měli v materiálech. Pan tajemník byl přesvědčen, že zbytek vyplývá z černého usnesení. Má asi pravdu, ale já jsem ho přesto požádal, aby to sem dopsal, protože takové to, když jako se kombinují dvě usnesení, já si myslím, že je lepší, když je to všechno v jednom. S tím, že pokud v uvedeném termínu město neobdrží závaznou nabídku od ŽDAS AS, bude ze strany starosta města postupováno podle usnesení číslo 20/5 ZM/2019 24.6. části 2, to znamená, dojde k realizaci prodeje akcí SAT městu Žďár nad Sázavou za cenu 80 281 591 a samozřejmě dle dalších podmínek, které byly schváleny v tom červnu. Takže prosím o pochopení, měníme to usnesení proti tomu, co jste měli v podkladech o to, že tu část, která platí z června, tady znovu opakujeme, aby bylo zcela jasné, že platí, že tímto usnesením nepozbývá platnosti. Takže moc prosím, zda souhlasíte s tím, že toto upřesnění nevadí a že je v souladu s tím, že mu všichni rozumíme a chápeme, že je to v souladu s tím červnovým usnesením. Pokud nikdo neprotestuje proti této formulaci, a všichni říkáme, že rozumíme tomu, co schvalujeme, tak prosím o hlasování. Pro bylo 23, nezdržel se nikdo, takže návrh byl přijat. Děkuji za pochopení a děkuji za schválení. Myslím si, že je to na dobré cestě. Máme bod 23, Franta chtělo dejít o 5:30, takže má 2 minuty, pokud chce diskutovat on, dáváme mu tímto do diskuze přednost. A pokud nechce, tak prosím všechny ostatní o diskuzi. Pokud má někdo delší příspěvek než na půl hodiny, tak má přednost Jindřich. Tak, do diskuze se nikdo nehlásí? Tak, pokud se nikdo nehlásí, tak já... Dan Sokulíček, pardon. Budu rychleji v této věci, přece jenom dny se krátí a když přijíždím do města, už je tma a v podstatě moc lidí nemá možnost se zeptat. Zkuste mě někdo aktuálně teď říct, jaká je situace se základní školou? Jo, já jsem to říkal, to se omlouvám, jsem to říkal v těch hovorech s občany, ale řeknu to ještě jednou. Okay. Takže, pane tajemníku a Miloš tam je, nebo teď odešli? No tak to není úplně dobrá zpráva. To není úplně dobrá zpráva, jestli odešli, protože já jsem chtěla, aby mě případně doplnili, ale pokud, tak řeknu to sami, co jsem řekl předtím, jestli to bude stačit, když tak se budu muset vrátit. Tak za prvé, na základní škole pokračují práce, v té zadní části, to je ta část, kterou nevidíme z ulice, bohužel, tak se dá říct, že jsme těsně před dokončením. Nedokončeno je fasády, dvůr, některé další prvky, které ve většině přímo souvisejí s tou částí, která je na tělocvičnou. Myslím si, že pokud by jsme měli vyřešenou tělocvičnu, tak by mohly být velmi rychle dokončeny tyto části. Takže tam ty práce probíhají tak nějak jako rozumně, téměř. A teď jdeme k té části, která je nad tělocvičnou, tak tam to má dva aspekty. Ten první aspekt je ten, že jsme dostali finální zatím ne, ale jsme asi tak týden před dokončením jednání o tom, jakým způsobem revitalizovat ty základy. My jsme tu původní nabídku nepřijali. Chtěli jsme ji pozměnit, protože jsme ji nepovažovali za korektní. O tom jsme se delší dobu hádali, museli jsme do toho zatáhnout i autorský dozor poměrně razantně. A to je první věc. Zároveň se nám podařilo najít způsob, jak dosáhnout povolení od stavebního úřadu, aby před dokončením těch fasádů mohla být ukončena ta střecha, čili ta by v průběhu měsíce října měla být dokončena, tak aby do toho nepršelo. Mělo by to začít, předpokládám, do 7 dnů nejpozději by měly začít práce na té střeše, tam musí nějak uběhnout nějaké lhuty. a zároveň by mělo dojít k dohodě o tom, jakým způsobem stabilizovat ty základy. Na základě toho by měl být uzavřen celkový dodatek o tom, jak dokončit tu stavbu. A pokud se toto všechno podaří, tak bychom z toho měli být venku. Zároveň mezi tím se podařilo dosáhnout prodloužení termínu pro ukončení té stavby z pohledu dotačního titulu a ten termín byl ze strany dotačního orgánu prodloužen do poloviny příštího roku, přibližně, teď, možná do července, protože jsem chtěl, aby tady byl ten Miloš, ale to není úplně podstatné, takže jako ta doba je dostatečná, měla by být a zároveň byla zrušena smlouva o dodávce technologií nebo vybavení a to bude soutěženo znovu, protože ta situace se změnila, samozřejmě tady tím, o čem mluvím, s tím základy a tak dál, protože ta smlouva měla být realizována od května a není, že jo? Takže byla zrušena a to výběrové řízení bude vypsáno znovu, ale bude vypsáno znovu v návaznosti tak, když budeme mít vyšší míru jistoty toho, že ten proces, o kterém jsem vám vyprávěl před chvílí, dopadne dobře a tudíž bude na co navázat. Jo? Takže to je přibližně současný stav věcí. Jestliže v červnu jsme tady seděli a byli jsme pesimisti, tak dneska známe cestu, jak to vyřešit. Tehdy jsme ji neznali. Dneska známe cestu, jak to vyřešit. Já ale nemůžu říct jakoby se 100% jistotou, že se k nám dodavatel zachová přesně tak, jak my bychom předpokládali a jak bychom byli rádi. Protože to je prostě na nich, ale my tu cestu, která vede k tomu, že oni to můžou dodělat, že to není pro ně jako nepředstavitelná věc, tak jsme našli a myslím si, že jsme ji našli tak, aby oni ji mohli akceptovat. Jo? Takže to je současný stav té věci. Druhá varianta, rozejít se, poslat dodavatele pryč, stavbu zakonzervovat, nechat proběhnout nějaký právní spor a následně to dokončit s jiným dodavatelem, je za současné situace věc, která se nám jeví jako realizovatelná hůř, než to dokončit se současným dodavatelem, protože by to skutečně přinášelo poměrně výrazná rizika. Jo? Čímž ale jako neříkám, že to dokončení se současným dodavatelem žádný rizika nepřináší. Přináší to taky. Jo, ale to riziko je nižší. Jo. No. Tak jsme byli na těch 140 letech gymnázia na takovým komponovaným pořadu, se mi to včera připomněla, 140 letech základní škola, 125 letech gymnázia, mě to včera připomněla Helena, tak tam říkali, že když se stavilo gymnázium, tak z důvodu finanční tísně dodavatele musela být stavba přerušena. Na rok byla přerušena, dodavatele vyhnali a pak to musel Sadílek dostavět sám. Tak to nevím, jestli dám. Takže to je současná situace, jestli takhle stačí. To jsou ta jednání. Největší část, takhle my jako tam nepředpokládáme nějaká razantní navýšení, kromě těch základů. A ty základy budeme chytřejší příští týden. Může to být hodně peněz. Jo, ale fakt nevím dneska. Jo, to je... 8-9 milionů byl původní návrh. No. Ale to je částka, která nám nedávala žádný smysl. Jo. To je prostě... To je hrozně moc. Přeji hezký večer, můžu se jenom orientačně zeptat, kolik byly asi tak škody na té stavbě teda? Které byly samozřejmě asi nejspíše zapříčiněny tou firmou. Jako, no. A co jsou škody, hele? Vytopená tělocvična, prostě nezajištění té stavby takové, které by odpovídalo těm požadavkům, které by to mělo mít. To je potřeba spočítat na konci. Jo, to dneska je velice těžko říct, protože jakoby ta stavba pořád pokračuje, a dneska jako tam finální výpočet není možno provést. No. Tak jakoby to je všechno otázka. No. Jo. Samozřejmě v rámci stavby to stavební dozor eviduje a akorát nevyčísluje dosud. Jo. Samozřejmě podstatnější ještě než škody jsou sankce za nedodržení některých termínů. Na to navazuje to, že ne všechny, nebo minimálně ty základy, že to není sankcionovatelné, protože to nebyla vina jejich, že ty základy jsou v jiném stavu, než se předpokládalo, čili tam bude poměrně složitý proces vzájemného vyrovnání prostě závazků. Jindřich? Já jenom jsem se o to trošku víc zajímal a já si myslím, že tam bylo takových chyb, že z toho není východisko. Jo, že to by muselo jít zřejmě složitým soudním procesem, kdo za co přesně může, protože tam byla nedostatečná sondáž těch základů. Pak teprve, protože se spěchalo na schválení, aby to šlo k dotacím, aby se to stihlo všechno. Pak teprve dodatečně se dělalo tady toto. Pak se tam zničila podlaha. Jo? Ale tam je takových kopanců, že tam, já si myslím, že jediná možnost je to dostavit, pokud to bude jenom do těch 4–4,5 milionu, tak z toho to města ještě vypadne dobře, protože když se nestihnou dotace, tak to bude násobně víc milionů ztráta pro město. A pochybuju, že sežene město nějakou firmu jinou, která by to za 4 miliony v tomto stavu dodělala. Ne, tak... já osobně to, co o tom vím, to vidím jako naprosto patový. Já to vidím taky, no já tu situaci vidím, jako my hlavně to musíme dotáhnout fyzicky, technicky a věcně. Jo. Otázka řešení sankcí, na druhé straně našich ztrát, našich škod, jejich ztrát, to je věc prostě k jednání, který se musí být samozřejmě souběžně, ale prostě my potřebujeme hlavně postavit tu střechu a potřebujeme se dostat z té stavby pryč, to je evidentní. Jo. To je důležitější. Jednou věcí je případná ztráta dotace, druhou věcí je vůbec způsob, jak jim to dostavit. Jo? Protože taková představa, že vyženu firmu, jak před 120 lety, že vyženu firmu a dostavím to s někým jiným, on prostě, ten někdo jiný by musel třeba jakoby přijmout záruky za to, co sám nestavil. Že jo? Čili fakticky to, co dosud jsme zaplatili, což je někde kolem 20 milionů korun, což to znamená cca jakoby něco přes polovinu té stavby, tak bychom velmi pravděpodobně zaplatili ještě jednou. Že? Jo. Takže to je v tomhle je ta situace docela složitá. Takže, ale i pro tu firmu je podstatný, aby to dodělala. To není podstatný jenom pro nás. Jo. No, je to těžká stavba, v podstatě nejhorší, jakou jsme se setkali. Jo, v rámci toho investičního boomu těch posledních 8 let musím říct, že jsme takhle těžkou situaci na stavbě ještě neřešili. Proti tomu jsou nějaké sítě na Tyršově ulici, v zásadě prkotina. A to jsme stavili už akci větší, že jo, bazén, kde taky jsme narazili na problémy, ale všechno se dalo řešit mnohem jednodušším způsobem než dneska. No. Tak. Dobrý, takže pokud to stačí k tomu vysvětlení, snad jsem to zvládli bez toho Miloše. Už je tady Miloš, tak Miloš, co jsem nezvládl, tak ještě něco řekni. No, to je perfektní. Tak jo, takže děkuju. Tak pokud je to k diskuzi všechno, já bych členy rady poprosil, budeme mít ještě krátké jednání, které jsem avizoval dopředu, a ostatním přeji hezký den. A sejdeme se nejpozději 14. 10. Upozorňuji ještě jednou 12. 10. na významný, jak se to jmenuje z té Vídně to kvarteto? No, Stratos kvartet, tak všechny zveme do Horácké galerie, je to asi výjimečná příležitost, jak se setkat s takovýmto vystoupením v Novém Městě na Moravě. Takže jo, děkuju a mějte se fajn.